Takže ahoj, vítám tě v tomto videu. Toto video bude speciální kvůli tomu, že asi neví, co to je. Dámy říkají, že to ví, co je parodie, periody nebo něco takové. Ale třeba kluci to nemusí vědět, protože to není ani jejich věc. A proto jsem vám chtěla sdělit, co že parodie budou vědět 100% ženy i dívky, které by to měly jakoby mít tu jedničku. Ne jakoby tu jedničku, ale nevím, jak vám to mám říct, no. Prostě parodie, nebo periody, nebo jak se mi říká, periody, že jo. Periody, to je takový jakoby menší znamínko, ale kluci to fakt nemusí vědět, co to je znamínko, co to znamená to znamínko. A já musím to. Nemám ráda, když řeknu, jak mi na to přišlo. Já nevím. Ne, já jsem neřekla, já ne, že nemám ráda, když mně se nelíbí to, co děláte. Takhle. Že pro tebe ráno přijede do školy. No tak chce být se mnou, babi, máme tak oni spolu i chodí, babičko. Jo, takhle, tak to já nevím, že. A periody jsou jakoby taky menší znamínko, že když třeba někdo udělá, třeba ten sex, nebo nevím, jak vám to mám říct, že prostě plodnina a tam prostě se plodné vajíčko, když to někdo udělá, jakoby nevím, jak vám to mám říct, jakoby, je to obyčejný, prostě je to život. Takže bych vám dala říct, že parodie je znamínkou, že to můžu udělat sex. Ano, sex. Ano, že bych, nevím, vím, že bych to neměla používat z pusy, ale už mi bude 13 a už by, jakoby, lidi vám nebudu říkat něco, co by je moje věc, jakoby, co je vlastně moje. Protože oblíkáš mi mám medvídka do Jirko, nekene. A parodie, periody jsou jakoby znamínko to, že když to někdo udělá sex, tak můžu otěhotnit a někdy jsou i takový jakoby hvězdička a to je jakoby možnost, že že to může oplodnit a že může už to dělat jakoby miminko. Takže mám takový menší kalendář, že bych to měla. Ale stalo se mi jenom jednou, že jsem to namstalo, ale jako trošičku jsem plašila, protože jsem to vůbec nečekala, ale už jako s tím počítám, takže bych to třeba měla, tu periody, tak bych byla v pohodě, nic bych nedělala, vůbec bych fakt nic nedělala, protože kdybych něco dělala, tak bych už tady asi nebyla. Musela bych asi skočit z balkonu, já nevím. Tady máme totiž i balkon. Tady je skvělý půlce, no. Takže to 100% ví, že něco to je periody, protože perioda teda. Nebo co to jsou periody? No, asi to jsou ty periody, tak to asi ženy 100% musí vědět. Když to... Léničko tomu to sluší. Ona oblíkla tu mikinu od Jeříka svýmu plišáčku. Ne, ten je můj, babi, ten je můj. Teď si ho tady obejme, dá si ho pod deku. A prostě to musí vidět ženy, protože když někdo je třeba hubený, ne jako by, že bych chtěl urážet nějaký hubený dívky, které můžou být strašně moc krásný. Ale třeba na to nemají třeba věk, třeba 9 až. Třeba když si miminko narodí, tak to nemůže mít prostě. On to prostě nemůže mít. Muži to 100% nemůžou mít, protože nemají vagínu. Takže je to celé jakoby video speciální, protože je to prostě vyprávění, prostě jo. My totiž máme mít čestý, jako není to žádná sranda, já to vím. Vím, že když máme 6. třídě mít přednášku o sexualitě a výchovu o sexualitě, takže to jakoby chápu, že abych nedělala nějaký blbosti jako moje máma. Spíš maminka. Zítra mi přijede, aby mi udělala pas.
chápu, že lidi si říkají, Ježíš, ta holka bude jí 13 let a už tohle natáčí. Ano, natáčím tohle, ale nevím, proč natáčím. Přemýšlela, že se s tím jejím rozvedou. To je teď tu smrt v očích. Takže bych vám chtěla říct, že spoustu lidí o tom natáčí a natáčí o tom, jako mají vložku. Ano, vložka je, kdyby to dostali. Dostali jakoby, když je to kouká kluk, tak už ho raději varuju, že velko varuju, ne jakoby, že ho zbiju, ale prostě, že už teď to, co tady budu vyprávět, tak to bude jenom pro ženy. Jakoby jsem jakoby žena, protože nevím, já vám to nechci říct. No, prostě toho už jakoby téma pro ženy. Měli nějaký policejní den nebo co, takže motorky policejní. Takže chtěla jsem říct, tak tohle tady bude téma pro ženy. Takže vložka je o to, abys, mám vám ji ukázat i. Já se vám ji půjdu ukázat. Potom. Vložka je o tom, když někdo dostane menstruaci. Menstruace může být od věku 12, 13, nejlépe by mohla být po 14. Ale já jsem to měla ve 12, o trošičku dřív, ale to nevadí. Co? No, ale bylo mi to líto, viď? Tak jsem tam dělala malá. A stále tam dvě a ten druhý říká, tak a teďka pojďte můj udělat malá, tak já na druhou, malá. A prostě vím, že na to nemám, abych prostě to natáčela. Ale je to lepší, abych to natáčela, kde je to lepší natáčet, no. Ale prostě menstruace, když prostě menstruace začíná od věku 14 až výš. Třeba když už je 45 nebo tak jako to můžu ještě mít. Ale jak už 50, tak to už vůbec ne. Už končí jakoby menstruace. A menstruace, jestli nevíte, jak to vypadá. Takže začátek menstruace znamená jakoby výtoky. To je takový jakoby slizký, jakoby trošičku oranžový nebo takový jakoby bílý. Je to prostě slizký, že na to tak šáhnete, na kalky, takhle to šáhnete a prostě je to takový sliz. A není to jakoby sliz dopravdické, je to prostě výtok jakoby značený, že už to máte dostat jako. Takže na vašem místě už jsem připravená a stáhnu si Woman jakoby dvojitý V, O, M, Woman, Vogue. Já to vyvolá! Kdo? Ahoj mami! Často. Já říkám, že auta jsou Cože? G, jo. To jakoby napíšete jako, jak jste si cítili, jestli můžete napsat jakoby, když už to dostanete, už to jakoby tu menstruaci dostanete. Na co? Řekni ano. Ano. Na co jsem řekl ano? Na to, že auta jsou fuj. Prostě, že, jak to mám říct, ale menstruace je prostě krev, prostě obyčejná krev, že když prostě je pulinka, vagína, ale my tomu říkáme slušně pulinka, kluci mají penis a my tomu říkáme hezky pinjour nebo tak, já nevím, nebo zvoneček, nebo já nevím, nebo chlacíček, já fakt už nevím. A tomu říkám pinjourek. Monka říkala, že mi koupí. A jo, když děláte sex, tak prostě, nevím, jak vám to mám říct, jo, vem, sex, prostě, když to dostanete, prostě tu menstruaci, prostě, já vám to vysvětlím tak, ty menstruaci, ty krve, ta krev, prostě taková pulinka, prostě, já nevím, taková ta pulinka, jo, jakoby takhle, ale prostě tohle je pulinka. A tohle je krev. A takhle to jde ven,
a skončí to. Ty to máš jako, že kdyby Takže třeba můžete náhodou mít třeba spadly, tak aby to ochránilo. jakoby nechci vás strašit, ale jenom vás jakoby, prostě už vás upozorňuji, že by se mohlo stát vám. A Jak to říct? prostě, No, takovej to, no, že kdyby padaly, tak no, spadnou když na to nebudete a mít tu odvezou vložku to. na kalhotek, tak můžete mít červený kalhotky, jako jsem měla já. Začala jsem